OK, takže čau lidi, já jsem Levin. No a jo, tohle video jsou vaše otázky, takový vánoční. Myslím, že je to nějaký pátý díl a dejte like a odběr a jdeme na to. První otázka, kolik chceš dosáhnout odběratelů? No, tak můj cíl, hele, je asi youtuber na Kvéplay, což je nějakých 1500, ale jo, zatím to vypadá, že docela rostu, takže dejte odběr a my jdeme dál. Čo se ti na Vianocích najviac páčí? Hele, mně se najviac páčí asi ta atmosféra a to, že je rodina pohromadě a tak. Jaké vánoční tradice dodržujete? Tak jako stromeček. A to, že to slavíme na 24. Chcela bych vám povědět něco do videa. Dejte na toto video like, koment a dejte odběr a zvonček, abyste neprišli o další super videa. Let's go, takhle byste to měli udělat úplně všichni. V jakém roku byly tvoje Vánoce nejlepší a proč? No, jakoby já asi nemám úplně jako rok, který bych jako vyzdvihl. Já si myslím, že jako každý Vánoce jsou super a měli byste si je užít. A prostě každý rok je skvělý a jdeme dál. O kolikej začínáte jíst vánočnou večeru? Za prvý nevím, proč mě sleduje tolik Slováků a asi tak v 6 hodin a jo. Kdo je podle tebe nejlepší pastičkář CZ/SK? Tvoje máma. Ne, teď už seriózně. Já. Ne, já fakt jako nevím, protože ty dobrý pastičkáři už přestali točit pasti, no, takže jako fakt nevím, kámo. Nejhezčí vzpomínka o Vánocích? No, jakoby tak už jsem na to tak nějakým způsobem odpovídal. Jako, každý Vánoce jsou super a to je vše. Ako tě napadlo jméno Levin, čo dostaneš na Vánoce? Jméno Levin mě napadlo tak, že o tom možná udělám nějaký video, pokud tady bude nějakých přes 50 lajků, tak udělám o tom samostatný video. A co dostanu na Vánoce, tohle ještě nevím. Tvá nejhorší já vzpomínka na Vánoce? No, jako, asi jsem neměl žádnou nejhorší vzpomínku. Jako docela v pohodě všechno. S kým slavíš Vánoce a kde slavíš Vánoce? Hele, Vánoce slavím s rodinou a kámo, nečekaně slavím je doma. Jo, prostě doma. Máte na večeru kapra? Ne, máme řízek, ale kapra taky, jakoby, no, máme prostě oboje a můžeme se vybrat. Co se ti zle stalo na Vánoce? Asi nic, kámo, já jako fakt nevím, ale já asi žádnou zlou vzpomínku nemám, což je asi dobře, ale asi nic, hele. Ok, tady je toho trošinku víc. Co chceš na Vánoce? Máš na Vánoce kapra nebo řízek nebo lososa? Máte ozdobený vánoční stromeček? Máš rád Zdendu? Pokud ano, tak máš rád jeho pleš? Co chceš na Vánoce? Hele, asi novou myš. Jako tu herní, ne potkana. Máš na Vánoce kapra nebo řízek? To už jsem odpovídal. Máte ozdobený vánoční stromeček? Samozřejmě, že máme, WTF. Máš rád Zdendu a pokud ano, tak máš rád jeho pleš? Jeho pleš je nejlepší na světě, kámo. Jako, za nic bych ji nevyměnil. Pokud jsem ve videu, tak chci říct dvě věci. První věc, mám splněné vánoční přání, dostat se do videa. Nice, tak to cením, to cením. A druhá věc, dejte odběr Lavinovi nedávejte odběr, dejte odběr mě Lavinovi, jo? Je to borec Lavino. Lavin je borec, jo. Šťastné Vánoce, přesně tak. Zapálil jsi někdy stromeček? Jo, zapálil. Právě teď hoří. Natočíš video s fanoušky? Ty jo, možná jako už jsem nad tím taky přemýšlel, takže možná jako natočíme. A až budu mít Discord, určitě. Makám na něm určitě, kámo, rozhodně se neflákám, jako. Těšíš se na Vánoce? No, samozřejmě, že se těším na Vánoce, kdo by se netěšil, že jo, na Vánoce. Jsem frajer? No, pokud máš odběr, tak jsi frajer. A pokud chcete být taky frajer, dejte odběr, protože se blížíme ke hranici 700 odběratelů a... Kdy mi dáš odběr? Hele, když jsou ty Vánoce, tady ho máš. Kdo je lepší v PvP, Antis a nebo Xeron? No, já si spíš myslím, že Xeron, protože Antis už to tolik nehraje. Asi Xeron. Dáme někdy vánoční 1v1? Už takhle po Vánocích se nějak můžeme domluvit a můžeme jako takový pozdní vánoční dáreček, můžeme když takhle někdy. Co bys chtěl natočit za vánoční speciál? Jako doufám, že si děláš srandu, kámo, protože já už nevím, kámo, prostě. Natočíme spolu někdy video, jinak pěkné Vánoce přeji, jo, tobě taky, hele, vám všem přeji veselé Vánoce a jestli spolu natočíme video, možná můžeme, hele, možná můžeme. Bude vánoční turnaj v nějaký minihře, jakoby na Vánoce to už asi úplně nestíhám, když tak někdy můžeme třeba, nevím, třeba velikonoční, já fakt nevím, ale určitě by nějaký turnaj, hele, podnikl. Kdy máš plánu odhalit svého... Co?
Co jíte na vánoční večeři? Hele, to už jsem odpovídal, je to kapr a řízek. A poslední otázka, nebo spíš takový rozkaz. Zdravím všechny, přeji krásné Vánoce a dejte like a odběr. Ano, tak byste to přesně měli udělat. Já vám taky přeji krásné a veselé Vánoce. No a jo, hele, tohle je konec dnešního videa. Já doufám, že jste si takový vánoční speciál užili a že vás malinko zaujal. A jo, hele, já se s váma loučím. Mějte se hezky, užijte si Vánoce, protože přece jenom jsou jenom jednou do roka a užijte si je naplno, jak to jen jde. A já se s váma loučím, mějte se hezky a čus.